Nazdar, čau, zdraví vás Radegas a já vás vítám u mírně speciálnějšího videa, protože dneska tady máme ověření našich znalostí u nejvyšší české ligy, konkrétně Šance ligy, takže to dokoukejte až do konce, ať víte, jak jsem na tom dobře, či nejsem. Opravdu každý si to může zkusit, jak vidíte, jsem na kopačák.cz a jsme na nejhodnotnější hráči České ligy. Takže to stačí zadat tady doprava nahoru a do hledáčku. Dáte hledat nejhodnotnější hráči České ligy. Mělo by vám to vyjít takhle přesně. 38 otázek, to úplně není náhoda. Dáme spustit kvíz. Máme na to 10 minut, takže nebudeme to vokecat, rovnou jdem na to. Vím, že první hráč nejhodnotnější je, asi už víte, David Moses ze Slávie. A jdeme zkoušet i další. Uvidíme, co a kdo tam bude. Že by Lukáš Provod, tak to je jasný, ten je třetí. Možná ještě Tomáš Chorý by tam mohl být, je to tak. Vlček, zkusíme Tomáš Vlček po zranění, ale přeci jenom se tam vešel. Zafiris už by tady neměl být. Co Oskar? Že by druhý? Ne. Tak kdo sakra bude druhý, no? Teďko těžká otázka, tyjo. Chorý, máme tam Chytila ještě asi určitě. Chytil přesně tady. Tady dole ještě 3,50 má hodnotu. Haraslín, taková tutovka, to bych klidně vsadil. Asi všichni známe sáskaři. Teď mě celkem trápí ta dvojka, ale vlastně Ogbu, ten by asi tam měl být přesně tak. Jakožto dvojka už se nasal tak dáme ještě taky trošku podobně barvy pleti hráče. Emanuela Učenu. Jo, ale kdo dál, tak vidím Plzeň. Plzeň nejdražší hráč jednoznačně dorosten mi. A 7,50, to už je trošku těžší, co si budeme. Máme to tady jako pátého nejhodnotnějšího hráče České ligy. Takže David Douděra by to neměl být, ale je tam. Takže naštěstí kouknu se, kde vůbec je až tady dole. Ale pořád 4 miliony jsou 4 miliony, takže to je ještě dost. Jak tady vidíme, máme tady Olomouc a Liberec. Tyjo, takovýhle ještě kluby, jo, tak počkat, takže. Co bych mohl vědět? Z Liberce vím, že tam je drahý, já nevím, jak se přesně píše. Ngu Esau? To tak? Ne. No, tak to, aby jsme nevyhořeli na tom, že nevím, jak se to píše a myslím si, že na tom vyhořím, protože z Liberce tudíž asi bych neměl mít nikoho, protože bohužel nevím, jak se píše, takže to přeskočíme. Aha, tak mezi tím, co jsem to tady zkoušel mimo kameru, tak už se mi to tam dalo, já jsem si to psal dobře, jenže ono se tam musí napsat jméno, což je nepochopitelný. Přece vždycky jsem psal příjmení, najednou stačilo jméno. To Nguyen jsem dokonce napsal sice s jedním S, ale nestačilo to, tak nechápu. Nerozumím tomu, ale asi to nejtěžší máme snad za sebou, i když ono pak jistý Slávě, koho tam dávat, už bude těžký. Každopádně, pojďme odzadu. Jindra Staněk, Chaloupek, Mladíček, měl by tam být, přece jenom potenciál, mladý věk, uvidíme. Zima, psal se nebo ne, Zima tak. Douděra, Zmrzlý už by tam být asi úplně neměl, to asi úplně ne. Bodžis taky určitě ne. Teď kdo ještě? Kušej, na něj bych málem zapomněl. Vasil Kušej. Kdo je ale ten pátý hráč Slávie za sebou, no? Toť otázka. Může to být prakticky opravdu kdokoliv, no, ale Provoda už tam mám, jak vidím. Musím zabrouzat ještě o trošku víc do historie? Nebo je to někdo, kdo přišel třeba teď? No, pojďme přeskočit. Máme ještě 5 minut. Kairinen. Vidra, ale asi Patrik. Matěj by tam neměl být, protože ten už má taky trošku věk. Panák, to vůbec. Ševínský, ten by tam měl být stopper. Jeden z nejlepších stopperů
momentálně český ligy a kde je ten klučina? No na předposledním místě. No nic, no. Bohužel. Bohužel tomu tak je, ale co nadělat? Máme 19:38, pojďme to ještě nějak udělat. Velkoběd Vančevič, pojďme, rychle. Nemáme už tolik času. Velkoběd Vančevič, Kuchta, psal jsem to nebo ne? Kuchta, tak, Rámány. Tak, Rineš. Výborně, teď nám to jede, jak to je ta Spartička, tak mi to jde celkem lehce. Sárensen, ten by tam, nemyslím si, zkusím, nemyslím. Není tam, výborně, no, tak to jsme ztratili zase teďkon. Ach jo, Andersen nebude, to tam nebude, bohužel. Mercado, výborně, protože ten tam musí být. Tak. Sivert, takže Sivert, Manswerk, za mě, uvidíme. Je tam někde? No krásně, 4 miliony. Jako čekal jsem poprvé, že to budou spíš ty 3, ale budiš. Ještě mě zaráží ta Slavie, kdo... No, pozor, když tam nebude Sáďa ze Sparty, tak si myslím, že tam bude Sadílek ze Slávy. A je tomu tak. Výborně, 27, kdo nám ještě zvíjel z Plzně. Takže Dvech asi. Markovič, už to je čím dál tím těžší. Jak se nám krátí čas. Markovič, výborně, výborně, výborně. Jedlička, ne. Square, já nevím, jak se to píše, takhle snad. Jo. On se píše vlastně jinak. Ne Q, ale U a O, výborně. Tyjo, teď ta Plzeň, tam mi dává. Červ, Markovič, ne golman, ale myslím si Svetozar. Ne jo. Nebo už jsem ho napsal? Napsal jsem ho, výborně. Svetozar, Markovič, tady vidíme. No tyjo, ze Slávie ještě, tak koho? Asi na 1:30 bych dal nápovědu přece jenom. Ať to zkusíme stihnout opravdu všechno. Olomouc, tak to bude buď Zorvan, ale myslím si, že Koutný. Zorvan to není, takže Koutný to byla větší jistota, výborně. Teď koho ještě ze Slávie, tyjo. Na koho tam furt zapomínám? Oskar máme. Zafiris tam není. To tam prostě není, no. Takže Sinjang. Teď jak se ale píše. No. To už teď bude taky trošku těžší. Já jsem debil. Tak teď jsem se koukl, jestli už ho tam fakt mám. Zkoušel jsem všechny varianty, on se píše Sanyang, no. Ale pozor, už mám jenom minutu, takže dávám nápovědu. Třeba bych ještě si vzpomenul, ale bohužel to nestíháme. KSS, no tak já jsem vůl. Přesně, protože už nestíhám, ale tak tohle je jasný, Spáčil, Paluska. Tohle věřím, že bych věděl snad bez nápovědí ještě PA, jo. No. Memič. PA, ty vado, kdo tam je? PA. Jo, Čam a jo, tyjo, to mě vůbec si nenapadlo. A máme posledního, jo, poslední PA. Tak co, kdo to je? PA. No už je to těžší. Už je to dost těžký, no. Tak teď nevím, jestli jsme to stihli nebo ne. 93% gratuluji si, hotový expert. No, zobrazit odpovědi. Tak co, dali jsme to všechno nebo ne? Nakonec jsem si vzpomněl. A je to tam! Prince Adu, výborně. Já jsem si pořád říkal, jestli to nějaký ten... Vůbec nevím, se to pletlo, mě furt na Ademi z Dortmundu, jeden z nejlepších hráčů na světě, furt se tam pletlo. Naštěstí Prince Adu mě vysvobodil tím, že jsem si vzpomněl, že na P je Prince Mila taky, ale přece jenom Adu je známější, takže jsem si naštěstí nevzpomněl a mělo by to být všechno. Je to tak. Je to všechno, naštěstí jsme to nějak dali. Bohužel 2,5 bodu nám zbývalo.
Myslím si, že teda bych si spojil na všechno, až, nevím no, Spáčil Palouska, za mě to bych si spojil určitě. Memič spíš taky, ale dobře no, ale asi klidně, dejme tomu, že Adu, Memič, Čam, mi to hodně pomohlo. Ta nápověda a Spáčil Palouska, škoda, že už jsem měl čas, že už jsem si nechtěl vzpomínat sám. Ale tak to dopadlo, jsem za to strašně spokojený, 93% jsem nečekal. Doufal jsem, že aspoň 80, 85, přece na Českou ligu dost koukám, takže ale i tak prostě věřil jsem si. Bál jsem se toho, že tam bude přesně něco jako Liberec nebo Olomouc, ale tím, že to je nakoukaný, tak se to vyplatilo. To by bylo všechno pro tohleto video. Doufám, že vás to bavilo, protože je to něco jiného než nějaké kariéry nebo vlogy. Zkusili jsme tuto stránku, jestli tady bude 5 lajků, bude i pokračování, budeme dělat další kvízy. Třeba si to zkusím s někým s váma. Uvidíme, co vy, jaká odezva na to bude, zpětná vazba, komentáře, lajky, odběry. Všechno to s tím souvisí. Blížíme se k 22 odběratelům, tak nezapomínej tam plesknout like a odběr se zvonečkem samozřejmě. Pokud se vám video líbilo teda, takže dejte hned teď like, ať na to nezapomenete na konci. A my se vidíme u dalšího videa, třeba u kariéry za Adama Ševínského. Ještě nevím popravdě, třeba jo, záleží, jak tohle video bude úspěšný. Jestli bude úspěšný, proč bych nemohl udělat naší jednu z nejlepších sérií za Adama Ševínského. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa. Nazdar!